Dámy a pánové, naším dalším hostem je Matúš Kozáčik. Matúš Kozáčik je slavný fotbalový brankář, chytající teď za Plzeň, že jo, ale ano. Taky za národní tým Slovenska. Je to tak. Tam jste, to se tady podíváme, tam máte za sebou ten historický, to historický náhodný vítězství nad Španělama, že jo. Ale vy jste prý na to měl velkou zásluhu, teda ne. Vyšlo to, vyšlo to pěkně. Ono je to vidět, tady to uvidíme. Tohle, jak jste... A tohle to vždycky, když vidím, tak si říkám, že to je klika. No, tak člověk se vyhecuje a... Tady zase. No. No ne, tak vy tam dáte ruku, že jo? Ten černej. Vy jste v té brance? Ano, ano. On je v brance, no. Když se Adélo probrala, tak máme poukázka. Ne, já tohle u těch brankářů mám, jako vždycky to, když to je náš brankář nebo váš brankář, tak to obdivuji a říkám, to je úžas. A říkám si stejně, tak tam dá ruku, no a uvidí se, že jo. Ale tak to trénujeme, takže... No, trénujete, no ale kolikrát to proletí dovnitř, že jo? No, stane se. No a dá tam ruku, se to, nebo tady, oni tam na vás vypálili ten kosta, nebo kdo, to byly bomby, že jo, abyste to chytili. Španěle, no. No, to byly bomby, abyste to chytili, já jsem si říkal, to je náhoda. Tak oni byli trošku naštvaní a nechceli si potom ani menit dresy, tak já jsem vám ještě vzal z toho Španělska, on mi ostal. Jo. No, tak jsem vám prinesl. No to jste hodnej, to je krásný. A když mě bylo luto, tak ještě tak potom plzeňský jeden, takže. Jo, výborně. Tak děkuju moc krát. No to je krásný. Ne, ale je to obdivuhodný vždycky, že máte tu reakci a tak. A vždycky si říkám, dobře, a tu reakci a všecko může mít na tu ruku o 10 cm níže, je to pryč. Ale ono to je trošku až častě, tak... Musí to být, že jo? V tom zápase se člověk vyhecuje ho super, takže ono se to spojí potom. No a tady s těma Španělama to byl asi historický zápas, ne? No tak pro Slovensko určitě. Jednoznačně, aj pro mě. A pro vás taky. Mm. A když to porovnáte takovejhle zápas s těma, co hrajete v těch pohárových třeba utkáních, tam je to taky přece, že hrajete s těma velkýma mužstvama, tak to jsou taky nervy, ne? A je to jiný, jako ten národní potom? Je, tak já jsem předtím hlavně nemal tolik štartů za ten národní tým, takže... Jo, tak to bylo o to výjimečnější. To bylo, ale na té klubové úrovni zase ta Champions League, dajme tomu, to je podobné. No. Ľudia, štadion plný, se člověk na to těší. No a že jste si vybral Plzeň, co vás tomu vedlo? Tak to byla náhoda. Vy jste nebyl v Turecku nebo v Kypru nebo to byla náhoda, no. Tak to člověk v podstatě nikdy neví, kde skončí. Já jsem mal ještě nějaké jiné ponuky a, no. A nakonec i kvůli rodině, protože jsme čekali chlapcou, tak... Vy máte 4 děti, že jo? Protože poslední jsou 2 kluci a předtím 2 holky. Přesně tak. To je krásný. Super. No ale vy jste neřív byl na Kypru nebo kde? A pak jste přešel do Plzně? Ano. Jo, a taky s rodinou teda, aby to jako bylo nějak koordinovat. Tak je to zložitější, už 4 děti, cestování a... No to je jasný, no. Tak to jsou v klidě. Prosím vás, ten brankář, to je tak zvláštní pozice v tom fotbale. Já to vždycky sleduju, protože ono v televizi to tak není vidět, jako pak na stadionu třeba, ale tam se může stát, že vy tam jste úplně osamocený celý zápas. Je to tak, no. Když se tam mydlej na druhé straně, tak ten brankář si tam tak žije, jsem koukal. To může být až otrava chvílema, ne? Tak v těchto zápasoch no, v takomhle, ne. Ani ne. V té Plzni se to stane, protože my tam hráme většinou hore a tak člověk si potom přemýšlel, co bude večer robit. A... Jo, takhle, jo. Či můžete mít utyče knížku, když tak nejhorším se tam... Nebo mobil a koukat se, jako co je novýho. Děcka do školy a... Jo, děti do školy. Ne, ale a na druhou stranu pak zase, ale ty brankáři často tak poroučí těm ostatním, jsem si všiml. Jako, že si to organizují před tou bránou, že jo. Ale všiml jsem si, že jako řvete často na ty hráče. No, to dobře vypadá. Jo. A co se na ně řve? Uhni nebo jdi dopředu, nebo co? Hlídej ho. No, posuň se. Posuň se. Bež pryč. Nejvíc zvedete u těch zdí vždycky, to mě fascinuje. Ještě dole. A to pak dostane gól, hele, no. On to půl hodiny diriguje a pak mu to tam zahučí, že?
To se vám nestalo, že jste to organizoval a pak to tam přivítlo? Stalo to. Stalo, že jo? Dvakrát dokonce, no. Stalo. A jaký to je pocit, že to tam... Ne, ještě trošku. Dobrý, dobrý, můžete. Bang! Aspoň to mám na koho hodit, potom to hodím na nich a je to jo. V pohodě, no. Tak jste se posunuli, když kopal, no. Řeknete, jo. Stál si zlé a je to vyřešené, no. Jo. Jsem z obliga. A prosím vás, když má někdo takhle kluka, třeba 15 letý a on dobře kope, co byste mi řekl, kdy poznám, že má šanci jako dostat se do toho velkého fotbalu? Nepozná se. Nepozná se to? Ne. Je tam to hrozně veľa na té cestě, když se může něco stát, tak asi. A třeba byste vždycky byl teda brankář? Nebo. V začátku jsem to zkoušel v poli, ale tam to nešlo vůbec, takže... Ne? Co jste tam měl za problém? No, nešlo mi to prostě. No, dobře, ale co, jako čím vysoký, se to problémalo? Vysoký, zle jsem se tam pohyboval. Jo, no je to, co je výhoda u brankáře, nevýhoda, bylo, že jo? A někdo přišel na to, vás dá do brány poprvé? No, tak zkusili to, oni povedali, tak tebe to moc nejde, no tak to zkus někde tam v té bráně, aspoň možno, že se chytíš a jo. To vyšlo trošku. Počkej tamhle, tam, co je brána. A z koho máte tak obavy takhle, když hrajete třeba českou ligu, tak kdo je takový, jako, že si říkáte na toho bacha? Z útočníků nebo z obránců? No, z útočníků asi no, spíš ne. No, útočníků, no. No, kdo je takový? Jako? Ten Lafata asi. Lafata? A víte, kdy ten šel hodně nahoru? Po tom, co byl tady. Fakt? Tak to je dobrá zpráva. No. Dobrá zpráva. Tady 90% sportovců jde nahoru. Tak se těším. Po návštěvě. Lafatovi jsem dokonce ukazoval, jak se to kope vůbec, jako. Nevedl to. No ten uměl bodlo, že jo, tak. Tak jsem mu říkal, že i nártem někdy, jo, tak. Placíra. Ten šel, z toho mám radost, ten šel nahoru, ohromně. Ale to všechny druhé, to, čili vás to čeká taky, proto se už rovnou vyptávám, kam půjdete. To zahraničí, no, tak těším se, těším. To uvidíte tu jízdu během roku. No vzpomeňte si na mě. Vás pozvem potom někam. No, to budete hodnej, to říkali všichni, nikdo to neudělal, ale... Já za to nic nechci, já to dělám pro vlast, víte, no, ale... Slováky. Pro Slováky taky, to je moje druhá vlast, ale taky to dělám, protože jak já můžu pomoct sportovcům než takhle, že tady udělám tu motivaci a oni pak letějí. A já se na to tak skromně dívám, kam až jsme to dotáhli, no. Ale ne, tak Lafata třeba, no tak to chápu, no a takový jako třeba, když se vždycky organizují ty rohový kopy, to tam je ohromná rvanice, tlačenice, jak to tam je, strkačky, že jo? No, jsou, trošku, no, jsou. No, ne, trošku. A pak jsou tyhle ty, jak ten brankář do toho jde, pak se zase válí po zemi, že ho to bolí, jako když spadne, že jo. Zdržuje, no. Na konci většinou. Vlastně to je jeden z důležitých úkolů brankáře, když vede, tak aby zdržoval. Tak je to tak, no. Já ho nemůžu vystřídat, ale ani poslat von. Tam může ležet. Takže, takže on jde pro ten míč pomalu, že jo, teď si ho prohlíží, jak je tohle, jak ho položí, pak se ještě vrátí a povotočí, že jo. Pak ten hvízdá hysterický rozočí, ten dělá, co je, budu kopat, že jo. Ne, to bych se na tohle bych zvládnul, tam jediný. A co je takový dobrý trik na zdržování? Pak vím, že si necháte zavazovat ty kopačky, protože máte ty rukavice, že jo. A proč to jako nemůžete sundat a zavázat si to sám? No to by trvalo kratší dobu, ne? No tak záleží, kdyby nebyla přerušená hra, tak... Ne, kdyby nebyla, když je přerušená hra no, a tak... potřebujete zdržovat. Tak faul asi, když je faul, no, to se asi zdržuje nálepší, když člověk leží na zemi. No to je jasný, svíječka, že jo, bolesti, oni volají nosítka, ten přijde, můžeš jít zpátky a... No ale oni za to taky dají někdy žlutou kartu. Dávaj. Jo. Stane se. Ale vy nemáte tyhle problémy, nebo jste neměl disciplinární takovýhle? Tak žlutá občas jo. Se stane, ale... Za co? To zdržování, no. Jo, zdržování, jo. To je vaše hobby, jo. No. No a když třeba vyhrajete, tak přijdete domů a jste jako rozradostněný, nebo se to na vás moc nepozná? Pozná. Teď vyhráme, pozná. To jsem no spolu... přijete pozdě k ránu, ne? No. Rozkopnete dveře a 2-1! To nechodím domů vůbec. Vůbec, to je nejlepší. Čili až do prohry se doma neobjevíte. No. A když prohrajete, tak jak to vypadá? To přijdete jako... To nepřijdem těž. Taky ne. A proč furt mluvíte, že chcete být blízko těm dětem? No, tak já si potom užívám, když mám tu chvilku. Tak... Když máte to mezi domů? No. Aha, čili když prohrajete, to máte triznu, takže domů radši ne. Mm. A když vyhrajete, tak zase oslavujete. Tak. No a tak s těma čtyřma dětma, ale tak ta žena to zvládne, tak nějakou chůvu vezmete, ne? Nechce. Paní nechce chůvu? Nechce. Proč? Že jsou malí ještě? Ne, zvládá to sama, no. Šikovná. Je šikovná? No vy taky. Musíme, no.
No a v Plzni se cítíte dobře? Absolutně. Absolutně? Mm. Jo. Jsem spokojený. Jste spokojený? No tak to se daří tomu manšaftu. Či myslíte, že to je? Mm. Dobré pivo. Dobrý pivo, jo. V Plzni. Máte zvláštní sportovní přístup. Dobrý pivo, když vyhraju domů nejdu, když prohraju domů nejdu, ale... Já jsem takhle sportoval taky, ale jako celkem... Jenom ten fotbal jsem tam tu chvíli nebyl. O, tak to je důležité, ten fotbal. To. No ne, ale tak myslíte, že tím pivem to nebude trenér, ne, nebo co? Tak celkovo, ta atmosféra, ty lidé jsou tam, chodí na ten stadion, to pomáhá, vyhecuje to, no. Oni tam, my tam máme stále polova. To si myslím, že aj baví viac tých hráčov a aj tých ľudí potom a človek sa vyhecuje a tie výsledky k tomu potom, tá Európa, tá Európska liga Champions League, to láká. A potom sa zvyšuje tá konkurencia, tí hráči sú tam kvalitní, že to celkovo potom dá dohromady ten výsledok. Jak vám jdou penalty? Jako proti vám teda? No. Moc ich nebolo teraz, tento rok ich nebolo moc, takže... No, když... A ty, co volí, tak jsem dostal, takže nic moc. Zatím všechno dovnitř, jo? Všechno. No tak to po tomhle pořadu uvidíte, jak to půjde nahoru. Matuš Kozáček.